Vítejte u hry Masquerada Songs and Shadows, jmenuji se Mephist a dnes vám představím tuto hru. Tato hra je indie počin, který byl na E3, jak jsem si řekl, proč se jej nepodívat. Vývojáři vypustili do světa tohle demo, který si mimochodem můžete sami stáhnout a hru odzkoušet, samozřejmě nereprezentuje to finální produkt a tak dále. No, my se můžeme toho rovnou pustit, tak start demo, dáme si normál, přežijeme tenhle loading. You both stay here. Tak, příběh ve stručnosti, v podstatě my, jakožto tady hlavní postava, Cicero, jsme inspektor a musíme vyřešit tady jakýsi případ, respektive tady náš společník, na kterýho nenakliknu, jménem Calden, se mu v podstatě ztratil bratr a my ho musíme najít, respektive zjistit, co se s ním stalo. V téhle hře v podstatě je takový ten boj mezi chudou, lůzou a nějakou tou aristokracií, který jsou známý těma dle maskama. Masky, v podstatě o tom je celá ta hra, propůjčují oné aristokraci nějakou moc, nějaké kouzla, nějaké schopnosti. Samozřejmě co maska, to je jiný druh nějakého elementu, plus tam je třeba například zmíněný, že element, krom takových těch základních, jako je oheň, voda, tak je tam i třeba papír. Tak. My půjdeme tady hledat nějaký v podstatě odboj, který blablabla, ty to odkecej, vypač to. Samozřejmě můj společník Calden, ten ovládá vodu a samozřejmě skrze to hýly nečekaně, jako už je, má voda ve zvyku. A my jsme klasický oheň. Tak, blablabla. Já vím, já to povím. Ano, nacházíme se v kanále, kde byly nějaké ty stopy po nějakém tom odboji a musíme je v podstatě najít, zjistit, vypátrat, blablabla. Tak, za chvíli se dostaneme k našemu prvnímu boji a skvěle, vyskočila nám akorát tabulka se statama. No, co zde máme, jak už se vidíme, tohle je naše mana, tohle je nějaký shield, který se nám samozřejmě redukuje nejdřív až po tom dvou životy. A potom jsou zde od 1 do 4 klasický nějaký skilly vaše a skill masky. Jasný, pochopil jsem to. Tak, důležitý faktor, který je stopování času. V podstatě se můžeme rozdělit pohyby na jednotlivé postavy. Ano, teď jsem sice nezakástil spell a tenhle modrásek to udělal, jelikož vyřídíte v tu chvíli, danou chvíli jenom jednu postavu. A tu druhou řídí nějaké AI, což je takový hodně nepraktický, jelikož to AI spotřebová brutálně manu i na jednoho nebo dva prostě miliony, což je jako hrozný waste money. Ale jako furt lepší než, no, já osobně bych asi preferoval to, že, a teď bych tady mohl něco zakástit, dáme zde obelisk, což je takový plošňák, preferoval to, že budeme moct ovládat jen my pouze ty postavy a nikdo jiný. Ne jako žádný AI, protože to AI je takový nehloupý, ale ježiš, ty sem pojď pomoct, ty sem nezabírej tím jedním chudákem. Ale je prostě takový, radši byste si ty postavy ovládali sami. Teď třeba tady hodil klony, což tady byl docela dobrý move, protože tady jsem proti velký přesile životu, ještě tu mám všeho dost. Ten plošňák si taky mohl zakástit na něco jiného. On je bohužel takový blbý, že oni kástějí ty spily, který mají cooldown a já je tudíž potom už nemůžu nějakou hodnější chvíli použít a musím je použít jen v tu chvíli, když mi to v podstatě to AI dovolí. Tak tady bych měl nějaký plošňák. Tak. Ne, to není ono, že by tohle. Tak ne, počkej, pojď sem. Počkej, že můžu přečíst. Tak tady. V okruhu vlastně hodím plošňák. Dále zde máme, oba dva mají na prvním spelu nějaký target, který tenhle to vložně vystřelí. Taková vodní střela, která má nějakou šanci, že markne, označí nepřítele. To má Cicero, naše hlavní ohnivá postava. No, on to má samozřejmě taky tý bledě modrý, voda, oheň, asi chápete. No. Bla. Koho nezajímáš. Tak. Ta za chvíli se je... už je to tady. Náš první v podstatě boss, tady je nějaký ten týpek z toho odboje, jo. Tak se jdeme na toho rovnou podívat. No takhle, vytáhni tu zbraně. Ano, já vím. Jo, křížení elementů. Toho můžu hned ukázat, je třeba tady hodně nějaký ohnivý. No, právě jsme označili tohodle, co to vlastně nějaký hmyz, označili ohnivým elementem, tudíž v podstatě asi hoří. Co se stane, když na ně hodíme vodní element? Vznikne v podstatě pára a pára se tady rovná jako i stun, že chvíli nemůžou nic dělat, jsou dezorientovaný, či co. A
Dobrý, my musíme samozřejmě uhnout z tohohle obrovského projektilového pole, aby jsme dostávali damage, docela logicky. Tak. Abilita masky je u Cicera v podstatě, že za ním se bude takový hrozně trapnej prout ohně a je to takový nepěkný, když to tady ten, no zjiž zabito, když to tenhle blb má pro změnu, jo, rychlejší attack speed. A co se ti nelíbí, tak asi to na sebe. Tyhle si koni jsou taky výborní, za prvý, sice nedávají teda tolik damage, ale tankujou docela solidně, stejně jako samotný Cicero a Cicero ty hlupáku, ty z toho vypadní. Tak. Aha, zabito, krásné. A třetí skill od každý postavy, ten má ty klony a tenhle ten má nějaký sebeheal, který můžeme zakástit, aby se neřeklo. Tak. Já toho bose za chvilku ubijem, hodíme do něj nějaký ohnivý spell, jestli nevím, jestli na bose platí stůl, očividně neplatí, nevadí. Je to fakt jako normál, je to v podstatě takový tutoriál zatím ještě, takže jako nečekejte od toho mnoho. O, bose je mrtvej a už je nudla tyhle ty chcípáky kolem. Tak, no jasně, na klony nemáme už manu mandujem. Ne, máme ještě, dobrý. Tak vy ho vyhantěte tady, ty se s ním zdržovat nebudeš. Já teda doufám, že v budoucnu tady bude i další nějaký počet mask, že budete moct třeba kombinovat, že budete mít... samozřejmě předpokládám, že budete mít automatický víc společníků, o to se dá docela i čekat, ale nejsem si moc jistý tím ostatním právě kolem toho, jestli bude moc kombinace nějakých masek, po případě budete moct ty masky tradovat, kupovat itemy a tak dále. Je to zatím jenom nějaký demíčko, který vážně reprezentuje finální produkt. A výborně, já to jsem se chtěl podívat. Cčko, to je naše v podstatě skill lišta. Tady vidíme nějaké tři pole, my z toho máme volný pouze to první, jak u první postavy, tak u druhý. No, co by jednotlivý skill, tak má prostě nějaké úrovně. A vy si buď vybíráte jednu ze dvou, anebo po případě máte tady jenom jednu. Tak my si dáme to klonování, to bylo dobrý, a dáme to, že třeba že se pohybují rychleji a že budou tři a ne dva. Došly nám naše skill pointy a u druhé postavy si třeba můžeme vylepšit tady nový skill. Kde je to nový skill? Tady. Třeba tak. A na to už nemám. A ten bych si... A no, jsem už přeřadil sám, perfektní, od Cicera se taky přeřadím. Je to v podstatě takový to, že kolem nás budou kroužit nějaké buď ohnivé nebo vodní koule, nic moc, originalita. No a já si myslím, že jako ukázka téhle z té hry by tohle mohlo nějak tak i stačit, jelikož je to jenom demo, nenabízí už příliš mnoho, celkové demo má kolem 30-40 minut nějakého toho hraní, tak si to běžte sami stáhnout, sami odzkoušet a sami uvidíte. Do popisku tohohle videa samozřejmě hodím odkaz na stažení pro ty lidnější. Takže už jako obvykle, pokud se vám hra líbila, zanechte like, dejte odběr, popřípadě napište komentář nebo video sdílejte. Tak zatím, čau! Can fly.